Náš dnešní úkol je vydržet 99 nocí. Prosím, dejte mi odběr a my jdem na věc. Tak jsme tady a jdem hrát. Jestli byste se mě ptali, co mám za klasu, tak mám gamblera. A můj brácha má mimozemšťana. Tak jdem na věc. Kdo mi dá odběr a napíše komentář, tak mu to ostrdíčkuju. Tak. Jdem vykraftit mapu. Hej, jo, víte, že když... Počkejte. Já jsem něco brutálně dobrýho našel. Máme jeden oheň. Kdo si správně tipne, tak mu dá, kdo si správně tipne, kolik toto video bude trvat, nebo o minutu to tipne, tak mu něco dám. Jo, a teď, přesně teď, jako my máme fakt dneska za úkol prostě vydržet 90 nocí. Ale když to nedáme, tak musíme splnit nějaký trest. Že rozdáme Los Bros. A klidně vám to natočím, že je rozdáme. Jo, mají mutaci a jsou goldový. Tak jsem. Prostě já to třeba jednomu z vás, kdo bude mít nejlepší komentář, tak mu to dám. Když to prohrajem. Takže můžete se připravit. A napište prosím do komentářů, kolik máte nocí. A nebo co máte ve Steel of Brainrot. A jestli chcete, tak si mě můžete přidat. Já vám to ukážu, jak se jmenuji. Takhle. Takhle vypadám. Ale píše se tu Pomerance 11009. Jo, ten, kdo chce hrát se mnou v příštím videu, tak dole máte odkaz. Budu hrát přesně 13. ve 2 hodiny. No, tak jestli chcete přijít, můžete, ale musíte si mě dát do friendu.